Lenochodik. Lenochodik představují recentní pozůstatek časné radiace Jižní Ameriky. Linii adaptovanou na okusování vegetace. Výlučně bíložraví lenochodi jsou především konzumenti listů a jen zřídka se stupují na zem. V podstatě jsou tyto savci tak vysoce uspůsobeni k speciální formě stromového života, že téměř ztratili schopnost pohybu po zemi. Lenochodi mají kulatou hlavu se sploštěným obličejem a s malinkýma ušima skrytýma pod hustou chondylatou srstí. Jejich končetiny jsou zakončeny zahnutými drápy dlouhými 8 až 10 cm. Jejich přední končetiny jsou značně delší než zadní a proto se po zemi pohybují nemotorně a neohrabaně. Končetiny v podstatě nejsou schopny unést hmotnost těla. Po zemi se tedy lenochodi mohou pouze pomalu vléci pomocí předních končetin. Na stromech šplhají buď ve vzpřímené poloze objímající větve, nebo pomaloučku ručkují vzhůru nohama. Většinu času stráví lenochodi v závěsu hlavou dolů, v korunách stromů, často v této poloze i spí, podobně starému flaušovému kabátu. Celé tělo je pokryto hustou, měkkou srstí, z které vyčnívají chomáče delších, hrubších chlupů. Každý chlup je podélně a příčně rýhován. V prostředí stále vlhkého pralesa osidlují tyto štěrbiny mikroskopické zelené řasy. Ačkoliv je tedy základní barva lenochodí srsti šedá či hnědá, množství řas v povrchových chlupech dává kožichu odlišný zelenavý odstín, který účinně skrývá zvíře před ptačími i pozemními dravci, jako je harpie nebo jaguár. Lenochodi jsou dlouhověká samotářská zvířata. Jejich rozmnožovací sezona není pevně dána. Po přibližně roční březosti se vysoko v korunách rodí jedno malé mládě. Matka mu pomáhá k prstupní bradavce, kde je pak krmeno většinou jeden měsíc. Samec se péče o mládé nezúčastní. Lenochodi si nestaví žádné hnízdo. Matka nosí mládě od počátku zavěšené na své srsti. Také odstavené mládě zůstává s matkou a obvykle je nošeno dalších 6 měsíců. V této době se tedy mládě krmí na stejných druzích stromů jako matka a tak se naučí preferovat stejnou potravu. Proto zřejmě mají dospělí lenochodi potravní preferenci individuálně odlišnou. Schopnost přeměny celulózy na jednoduché cukry a detoxifikace většiny tajinů obsažených v listech byly dovedeny k dokonalosti vyvinutím několikadílného žaludku, kde jsou listy tráveny pomocí symbiotických prvků a bakterií. Velkou většinu času lenochodi stráví žraním. Jejich naplněný žaludek může dosahovat až třetiny tělesné hmotnosti, která se pohybuje v rozmezí 4 až 8 kg. Jak už je přirozeností lenochoda, také trávení je relativně pomalý proces. Až měsíc může uplynout, než natrávená potrava přejde z několikadílného žaludku do tenkého střeva. Na rozdíl od většiny stromových savců slézají lenochodi při potřebě defekace ze stromu na zem. Tuto činnost vykonávají sice pouze jednou za týden, ale při letargickém způsobu svého života tím přesto spotřebovávají značnou část tělesné energie. Na zemi lenochod nejprve před defekací vyhloubí malou jamku zemi u paty stromu. Toto místo je pečlivě vybráno a slouží zřejmě k několika funkcím. Je to značka pro jiné lenochody v tomto areálu a možná, že si tímto způsobem lenochodi hnojí své oblíbené potravní stromy. Děkuji za pozornost.